Škola atomistů. My už jsme brali dvě filozofické školy předsokratovského věku. Pamatujete si jejich názvy? Milécká Milécká a a Eleatická. Přesně tak. Miléická škola, já ji napíšu nalevo. Miléťané. A Eleaté, napíšu je napravo. My si budeme všímat rozdílu těchto dvou filozofických škol a pokusíme se najít společné anebo opačné charakteristiky s těmi atomisty. Čím byste definovali Miléťany? O co se nejvíc zajímali? Z čeho je svět? Z čeho je svět a jak to nazývali, tu věc, kterou hledali? Apeiron. Apeiron bylo to, co nalezli, správně. Ale nazývali to všeobecně? Arché. No, arché, neboli pralátka. No, Apeiron je už ten typ, který našel Anaximandros, nebo objevil. Že oni hledali pralátku. A jak nahlíželi na vesmír? Na to, co je ve vesmíru, jako v hmotě? Z čeho je všechno složeno? Kromě z toho arché. Voda. Vody. Vzduch. Tak, takže jednotlivé elementy. Takže to arché se mění na elementy. A mě tedy apeiron. Jako kdyby arché a apeiron byl vzor duchovní, neboli duchovní stvoření, jak je psáno v písmech, a toto je to hmotné stvoření, už pomocí elementů. A jak jsou na tom, co se týká pohybu a stálosti? Jak nahlížejí na svět? Slunce se točí kolem země. Ano, ano, výborně. A myslím celkově na tu otázku, jestli se věci všechny pohybují, nebo jestli jsou jenom v klidu, nebo jak. V pohybu, správně. A jenom v pohybu? A mění se. A mění se. Tak. Pohyb a změna píšu. Tak. Ale zároveň viděli tu stálost, jo? Ta stálost byla v tom apeironu, v tom arché. To bylo něco, co je stále, ale jinak fyzický svět je tedy pořád měněn. Jak na to koukali Eleaté oproti tomu? Co říkali Elie? Že co? Nic se nepohybuje. Takže klid, napíšu. A jak nahlíželi na celkově na hmotu? Existuje nebo neexistuje, nebo kde co existuje, z čeho co existuje? Jak oni nahlíželi na počátek? Miléťané viděli jako nějaký arché, nějakou praenergii, ze které se poté formují ty elementy. Jak na to nahlíželi ty Eleaté? Děkuji soucno. A nesoucno. Přesně tak, jsoucno a nejsoucno. Přičemž jediné, co z toho je, je jsoucno. Protože to nejsoucno není podle nich. Neboli podle nich není žádné prázdno. Jo? Podle nich je prostě všechno naplněno. Teoreticky. Což se něčím podobá těm Miléťanům, jaký tvrdili, že v podstatě neexistuje nic jako prázdný prostor. A to nesoucno, nemůže to být to duševno? Jako... To je právě to nebytí. To nejsoucno nemůže být, protože dokonce i to duševno už je. Oni by ti, Eliata, jestli si vzpomínáte, řekli, cokoliv, co lze mysliti, musí býti. Neboli už jenom to, že si představíme třeba nějakého ducha nebo nějakou duši. Už jenom to říká, že v podstatě něco takového musí být. Ono to už je v té naší mysli. Když to jediné, co nemůže být a nemůže být mysleno, je nic. Protože už jenom když si představíme jako nic, tak už si něco představujeme. Jo? To je takový to, zkuste si sednout a nepřemýšlet nad ničím. Když vám řekne nemysli na nic, tak to jde velice těžko. Jo? To umí možná ty buddhisti, jak hodně meditují, jako vyprázdnit hlavu. Ale jinak je to velice těžké. A proto to nejsoucno jakoby nemůže být podle něj. Jste se ptal to neexistence a potom bytí, nebytí. A mezi tím soucno a bytí, nebytí, já vůbec nevidím žádný rozdíl. Já vůbec to nechápu. Prostě. No, já jsem to minule vysvětoval, ale já to zkusím říct jednoduše. Tak jak to můžeme chápat my zde. Jo. Bytí vidíme zde všude.
To je tady ten stůl. Nebytí je něco, co není fyzické, jako třeba tahle televize, o kterou jsem se teď bouchnul, ale zároveň to je. Neboli to jsou naše myšlenky. Nebo váš duch, sestři. Nebo andělé, kteří zde jsou okolo nás třeba. Nebo duch svatý. Nebo láska. Lásku si neuklepáte takhle. Ale určitě existuje. Jo? To je všechno to bytí a nebytí. A to je všechno součást toho soucna, protože soucno obsahuje všechno, co můžeme myslet. Všechny naše ideje, pravda. Proč je televize nebytí? Že co? Proč je televize nebytí? Je to bytí. Bytí. Všechno, co je hmotné, je bytí. Všechno, co je myšlené, ideové, duchovní, je nebytí. Ale patří to pod to jich soucno. Jo? To je tím, že my to dokážeme myslet. A nejsoucno je neexistence. Přesně. To je nějaká prázdnota, která by byla jako... My vlastně ani nevěříme jako mormoni, že by něco takového bylo. Stejně jako oni. Protože tvrdíme, jo, prostě to by musel být kus vesmíru, kde není nic. Ale nejenom vákuum, ale prostě nic. Ani to vákuum tam nemůže být. Jo, takže už jenom ta podstata té myšlenky říká, že to nemůže být. Je to přibližně stejné, jako když někdo dřív tvrdil, že, a o tom právě dneska budeme taky číst, že čas nebyl a potom se najednou vzniknul. Jo, tyto eleaty, aby řekli, to nemůže být. Tak čas nemůže nebejt a pak najednou bejt. Jo, nemůže najednou vyskočit z ničeho. Čas buď vždycky byl, nebo nikdy není. Jo? Oni prostě nevěřili, že může najednou dojít k úplný změně. Stejně jako se najednou nemůže od někud objevit Bůh. Z ničeho. To nesoucno by bylo křesťanství, než přišel Bůh, protože nic nebylo. Přesně tak. V tom původním křesťanství přesně. Oni věřili, křesťané, na to nejsoucno. Oni se postavili proti tuté archaické myšlence. Říkali, ne, naopak, jo. Bylo nic a v tom Bůh a pak Bůh udělal něco. Ale pak přišli právě jakoby ti moderní racionalisté a ti řekli, to je úplná blbost. Jo? A spolu s tím přišly i jiné druhy křesťanství, jako mormonismus, který taky řekli, to je blbost. Ale atomisté na to nahlížejí úplně jinak. Ty nám to teď zamotají. Víme někdo, jak nahlíží atomisté na jsoucno a nejsoucno? Nebo bytí a nebytí? Že je prakticky není bytí. Ne přímo. Na čem se, co atomismus, co to ve vás vyvolává? Molekuly atomy. Takže to jsou nějaké částečky toho bytí, nebo jsoucna. Něco, co je. Já to tady takhle namaluju. Kuličky. Tak pohybujou se v prázdném prostoru. Přesně tak. A tím dotykem sebe se zhlukují. Přesně tak. A tím tady máme přesně spojení a vyvrácení zároveň těch opačných teorií. Oni byli velice proti těm eleatům. Protože eleaté tvrdili, že prázdno nemůže být. Že všude něco je. Akorát, že to má různé vlastnosti. Jo? Kdežto atomisté by řekli, že mezi tu těma kuličkama musí být nic. Musí být prázdno, ve kterém se to pohybuje. Takže když to převedeme do praktické podoby, já se to zkusím vyjádřit na několika podobenstvích, abychom to chápali. Máme tuto místnost. V ní bychom měli několik míčů, kuliček nebo lidí, to je jedno, to jsou ty atomy. Atomisté by řekli, tak my jsme něco a plujeme tady, chodíme ve vzduchu, kde je prázdno. Jinak bychom se nemohli pohybovat, jo? Jak bychom mohli někam jít, když tam něco je? Tady něco je, tak tam nemůžu jít. Narazím do stolu. Ale tam, kde je prázdno, tam tudy můžu chodit. Takže tam může být tu nebytí právě. Tak, přesně. Kdežto ti eleaté, ti by řekli, no to je úplná blbost. To, že my tady nic nevidíme, že je tady vzduch, to neznamená, že je prázdno. Akorát znamená, že je tady nějaká látka, kterou my nevidíme. Což nakonec zjistili chemici, že je pravda, že tady jsou všude molekuly. Jo, vzduchu a kyslík a všechno možné. Prach, jo? Takže ve skutečnosti tady není prázdno. Ale ty atomisté na to tak nahlíželi. Správně, jak tady řekla sestra Čálkovská, no? Tak ty kuličky, oni to popisovali, že mají takové háčky. Jo? Takový háč.
hlavičky tady všude okolo. A těma, když se setkávají, tak se do sebe takhle zaháknou a dělají molekuly a z toho vznikají ty různé jevy. Což v podstatě nebyla tak špatná myšlenka. Když se vezmete, na podobné úrovni byla později chemie v určitém období. Tvrdil, že všechno je složeno z atomů a z toho, jak ty atomy různě se skládají, vznikají různé látky. Opět, když se podíváme na atomy, jaký můžou být atomy? Jaký je rozdíl, nebo jsou všechny stejný? Rozdílný. A v čem jsou rozdílný? Ve tvaru, velikosti a tak dál. Protonu, přesně tak. Podle podílu protonu, elektronu a neutronu. A podle toho se mění, co je to za prvek, že jo? Jestli je to vodík, kyslík, dusík, jo, prostě cokoliv, aluminium. To jsou teda ty vnitřní konstantní charakteristiky. Což opět, když si to teda vezmeme, že i tahle kulička teda jsou různý ty kuličky, jedna je větší, jedna je menší, tak my víme, že jsou složeny jenom z nějakých různých plus, minus, neutrální látečky. A my víme, že dokonce i tyhle ty látečky jsou složeny z nějakých láteček. Jo? Chemie prostě dál a dál zkoumala a rozebírala to. Protože chemie a biologie v té moderní době byla neustále na pomezí mezi eliaty a atomisty. Ani jeden z těch dvou filozofických směrů totiž to nemůže vysvětlit. Ani jeden z těch směrů, když se použije sám, nikam moc nevede. Teprve když používáte kombinaci obojího, tak zkoumáte. To je vidět na těch atomech. Jo? Na jednu stranu musíme chápat, že jsou teda ty kuličky atomy, co se skládají. A na druhou stranu, když to budete zkoumat dál a dál podrobněji, tak zjistíte, že nikdy nenajdete nějaký kuličky, které jsou všechny stejné a z nich je všechno složeno. Ani elektrony nejsou všude stejné. No, protože myslíme, že jsou elektrony, protony a neutrony a z těch ty jsou zase složený z něčeho a tak dále. Co nakonec zjistili fyzikové, že je počátkem toho všeho? Energie. Energie. Konec oni to nazývají, že jsou to v podstatě takový vlny. Jo? Vlnění frekvence, které se zhušťují a z toho vzniká nějaká hmota. Z tohohle hlediska měli atomisté pravdu nebo ne? Jo. V podstatě v to, co zjistila teda ta moderní fyzika, tak mají pravdu ty eliaté. Není žádný nejsoucno, všude jsou nějaký ty vlnění. A jenom se rozlišují podle toho, jakou frekvencí, délkou vypadají. Jo, nikde bychom nakonec nenašli to, co říkají atomisté. Nějaký malinký kuličky, z nich se všechno skládá. Protože oni tvrdili, že jsou ty kuličky a mezi tím je volný prostor. Oni si to představovali mechanicky, velice materialisticky. Proto z atomistů vznikla filozofie materialismu. My máme materialismus, většinou řekneme, to je materialista, jakože se zajímá jenom o auta a bohatství. To je spíš takové, jakoby, jak to používáme dneska. Materialismus ve své filozofické podobě je velice sofistikovaný samozřejmě. Jo. To, že Marx byl dialektický materialista, neznamená, že byl hloupý. Jo. On v podstatě jenom tu idealistickou filozofii, kterou předtím řekl Hegel, zpraktizoval do té materialistické podoby. Že jsme tohleta myšlenka vůbec, na kterou atomisté přišli, nebyla opravdu špatná. V mnohem byla pravdivá. V tom principu. Jo, že existuje nějaký látky, něco je z něčeho složeno a to se stýká a různě složí. Oni přišli na ten způsob, jak to prakticky funguje. Právě tím, že byli materialisté. Ale zároveň neměli úplně pravdu, protože i ti fyzikové, i ty materialističtí fyzikové v vozovkách nakonec zjistili, že se nedopátrají původu hmoty. Prostě i když budete zkoumat tenhle ten stůl menší a menší a menší kousky, nakonec zjistíte, že ty nejmenší kousky nejsou hmatatelné. Jsou to jenom vlnění. Když to atomisté by si mysleli, že jsou to nějaký mrňavý tvrdý kuličky, který mají háčky. Jo, a lítaj. A takhle si to opravdu představovali i v novověku. Občas, když čtete jako některé ty teorie o monádách, a prostě to jsou opravdu, když... Ono to dává smysl v té teorii, jo, když si to takhle představíte. Ale pak, když to představíte v praxi a chtěli byste to najít, tak to samozřejmě vůbec nefunguje. To je na těch atomistech v podstatě to zajímavé. Jo, oni odvrhli
tohleto povídání jako všechno je něco a energie. Oni nechtěli používat vůbec termín energie. Na co používat nějaký apeiron, si řekli. To je hezký, to je tak pro pohádkáře. To je pro filozofy. Oni chtěli vyzkoumat, co to je doopravdy. Proto vyvinuli tuto teorii. Víme nějaké zastánce té filozofie? Ten praotec se nazývá Leukippos. Ten praotec svého myšlení. A ten hlavní, kdo to spopularizoval, byl Demokritos. To zní jako demokracie, ale neplést to. Opět, jejich myšlenky nejdou moc rozdělit, protože jsou si hodně podobné. Někteří dokonce spochybňovali, že vůbec Leukippos existoval. Ale existoval. Je to podobné jako Sokrates a Platón. Platón zapsal všechno, co řekl Sokrates, a těžko rozlišíme, v čem by Sokrates se neshodl s Platónem, protože nic se nám nedochovalo. Od Leukippa ani Demokrita se nám také nic nezachovalo. Odkud teda víme jejich myšlenky? Jakoby si pověstí, a to je, co si předávali lidi ústně. Přesně tak, z ústní tradice. A ta byla samozřejmě zapsána. Takže většinou to máme z děl jiných filozofů. Hlavně Aristoteles. Jeden z mála filozofů, který se nám dost zachoval, tak ten hodně cituje jiné filozofy. Jo, takže z toho to máme. Já jsem pro dnešek připravil hodně citátů. Protože ta atomistická filozofie je jednoduchá takhle na vysvětlení, ale je o hodně lepší si přečíst, jak oni to opravdu popisovali. Abyste to slyšeli. A v té filozofii Demokritově zjistíte, že oni mají i určité morální učení. Napadá vás, jaké morální učení můžou mít materialisté nebo atomisté? Zní to zvláštní, že jo? Morální učení, materialista. Co má materialismus společného s morálkou? Ale zjistíme, že samozřejmě i Marx jako filozof měl také nějakou představu o morálce. Jo? Protože někdo materialista neznamená, že nevěří morálku. Jenom si myslí, co si myslí většinou materialista o morálce? Ti filozofičtí materialisté. Že jako by morálka není? No, oni by spochybnili, že má nějaký věčný původ, protože nevěří na tu duchovnu. Ale co by oni řekli? Jestliže v ní věří. A víme, že v nějaký morální zásady věří. Říkal, že by neměli podvádět při obchodní nebo přesně tak. Narazil se na správnou věc. Morálka je u nich něco pragmatického. Něco jako náboženství u Xenofana. Něco, co má sloužit lidem. Morálka, která je neužitečná lidem nebo jim škodí, má být prostě odvržena. Morálka, zákony, spravedlnost, to je prostě u nich jedno a totéž. To vidíme právě u toho Marxe. Jo, že na něj furt odkazují, protože on je v podstatě nejvýznamnější moderní materialistický filozof, navazující na tyto. Marx také, znáte jeho Kapitál, že jo, jeho názory na vykořisťování. To v podstatě má ten jako morální základ, že jo. On si myslel, že něco je nemorální. A ne proto, že by řekl, to je proti Bohu. Jako Jakub ve své epištole. Jakubová epištola v Bibli, tam najdete celý verše, celý kapitoly o tom, jak v fozovkách ty Marxovo buržoazové, jo, ti velkozámožní muži, zneužívají a vykořisťují dělníky obyčejní. To tam přímo najdete v Jakubové epištole, jenomže Jakub, jako idealista, to vysvětluje božím zákonem, že jo. Řekne, to je nemorální proti Bohu a proti lidský podstatě a spáze a tak dále. Marx by řekl, že to prostě neslouží lidem, neslouží to společnosti a proto je to nemorální. Jo? U nich všechno vychází z materialismu. Škodí to lidem. Celibát. Celibát by prostě idealista by dokázal obhajovat celibát. V uvozovkách. To vidíme, jo, na katolické církvi. Že když se podle Boha máme milovat a množit se, tak je celibát blbost. Přesně tak. To je správně. Ale idealisté zároveň, oni by dokázali najít nějaké důvody. Pro cokoliv. I pro dobrovolnou sebevraždu jsou důvody. Pro materialistu tohle vždycky je zakázané. Materialista, filozof materialistický. Mluvíme vždycky o těch filozofech, ne o materialistech jako světských lidech. Materialista by
nikdy nedovolil celibát, protože to znemožňuje další rozvoj lidstva. Materialista by to prostě viděl jako zabránění růstu. Jo? To vidíte na Nietzschem, když jsme to zkoumali. Pro Nietzscheho pragmatická morální filozofie, mocní ať jdou nahoru, tuhle ty celibátníci ať vymřou. Jo? V podstatě evolučně, materialisticky on by řekl, no ty hloupí, co mají špatný geny, no tak ty sami si zvolí celibát a vyhynou. A ty, co jsou silný, jako ty zvířata, no tak ty se rozmnoží. Takovýhle je pohled na morálku. My u toho Demokrita uvidíme, že samozřejmě ty myšlenky nejsou takto rozvinuté jako moderní filozofů, protože je to úplně jiná společnost. Ale zjistíme také, že ta morálka má jakousi smysluplnost.